Tak jo, nazdar lidi, já vás vítám, u mýho dnešního videa. A máme 4:30 ráno, je neděle. Moje druhá soutěž, ta už je za mnou, teďko mám před sebou třetí soutěž. Měl jsem před sebou mít ještě jakoby jednu soutěž, a to včera. Bohužel jsem v pátek onemocněl, měl jsem chřipku, teploty a tak dále. Dokázal jsem se vykurírovat svým způsobem poměrně dobře přes pátek a sobotu. A i přes ty všechny patálie jsem se rozhodl, že dneska pojedu ještě na jednu soutěž, a to ve federaci PCA ve Velkém Meziříčí, což je federace, ve které už jsem ten rok byl, ale tentokrát je to v Čechách. Je to federace, která není naturální, ale líbí se mi extrémně dobře ta organizace, ty závody jsou vždycky hrozně hezký. Takže i přesto všechno, že ta forma pravděpodobně nebude úplně nejlepší, protože jsem byl nemocný, tak jsem se rozhodl tam jet. Jedu tam s manželkou, takže tam budu mít nejlepší support a doufám, že se bude moc na co dívat. Takže se za chvíli uvidíme ve Velkém Meziříčí. Galaxy. Yeah. Someone at the door, John, now I'm here to stay. Tell me who the fuck gonna face the music. More brick laying, less screen time. Been cutting back on the daily usage. Long road for the road dogs, for the weird miles from a soapbox. Got BKTs on this bitch, so everybody getting rolled on, yeah. Yeah, everybody getting rolled on. Tak my jsme jako dorazili do Velkého Meziříčí, je to v hale Jupiter Club, nebo nějaký takový prostě kinoklub, nic takového. Je to tady moc hezký. Já jsem zvyklý teda, nebo momentálně čerstvě zvyklý z PCA, že to je vždycky dobře organizovaný a přesně tak, jak jsem zvyklý, tak to tady i vypadá. Já vám to jako ukážem ještě předtím, než to začne celý. Tak tady to bude. Na té stage uvidíme, jaký budou světla, většinou jsou na tom PCA fakt ty světla perfektní, takže jsem zvědavej. Jsou tady i jakoby nějaký stánky, to znamená sponzoři, který tady různě budou. Minimálně tady bude určitě super atmosféra a moc se na to těším. Somálec level 3000, ty vole, ta barva je hodně tmavá. Za mnou je backstage, momentálně čekám, až doschnu, už mám na sobě mikinu a tepláky. Manželka tam zrovna spí, takže se připravujeme. Bylo to dost nechutný, protože jak člověk čeká nabarvený v tom sále, a já ještě jsem po nemoci, tak tam stát a půl hodiny prostě mrznout v tom průvanu je fakt nepříjemný. Vtipný, jak tam všichni prostě stojí, nemají vůbec, jakoby, když to jednou blbě, žádný libido, ať to jsou ženský nebo chlapi, všichni jsou nahatý a prostě úplně každému jedno, že tam všichni jsou takhle obnažený, ty vole, no. Takže já vám ukážu, jak to vypadá tady. Tady je backstage. Každopádně já mám ještě nějaké jídlo připravené. Dneska mám málo sacharidů, protože jsem plnil před dvouma dnama asi 1600 gramů sacharidů. Pak jsem byl nemocný, takže jsem snědl asi 2 kg jablek, ani jsem to nepočítal. A dneska mám jenom trošku sacharidů, abych se doplnil. A hlavně, abych se dospal, protože ještě mi pořád není dobře a potřebuju se trošku vykurírovat. Takže doufám, že to dopadne všechno dobře. Jestli si o té soutěži něco slibuju. Momentálně já bych si to užil hlavně, protože jsem vůbec rád, že jsem se hlavou přesvědčil na tu soutěž jít, i když jsem prostě byl nemocný. Takže uvidíme, jak to dopadne. Budu vás určitě v průběhu ještě informovat.
Tak já mám tady moji oblíbenou taštičku, ty vole. Tady za mnou žena může natočit naší zahřívací klec, kterou taháme vždycky s sebou. Tohle to jsou už jenom moje 2 jídla, které mám. A tady mám nějaký datle, tady mám... Tohle to jsou datle. Tohle to vypadá dost nechutně, ale je to rozdrolený kuřecí prso. S rejžovou kaší, se skořicí, s rajčatama a s datlema. Nemusím to komentovat, zní to dost nechutně, ale je to celkem dobrý. Tady mám kaši a po soutěži jsem si dovolil, ty vole, jenom tohle z toho, nic jiného. Klasiku mám tady sůl a váhu na drogy, takže to mám čím odvážet. Připravený suplementy v místice, klasika a pár kukuřičných kejků. Takže tak, tohle si jako jedno z těch jídel si jako dám a půjdu si na chvilku lehnout, protože jsem fakt KOčko. Manželka bude spát vedle mě, protože oba jsme stávali hrozně brzo, malýho jsme museli odvízt Chýni do Prahy. Nevím, jestli mám komentovat, jak moc to bylo náročné, asi ne. Stávali jsme ve 4 ráno, klasicky. Takže tak. Jo, jdem si to užít. Tak my máme jako 1,5 hodiny před stage, já tam natlačím. Natlačím tam asi možná i celou tu kaši, ty vole. Jako, tady mám 1,5 gramu soli a ještě jsem měl, ty vole, nakonec jsem si ten půlku muffiny jsem nakonec sežral. Takže bych možná dal jakoby trošku muffin. Protože tam je troška soli a uvidíme, když tak to dám možná půl hodiny před stage, ale zatím si ji schovám, dám kaši, vodu a půjdem na to. Forma je dobrá na to, že jsem byl nemocnej. Anton přijel, ten je za kamerou teďko, žena kouká dole, kontroluje. Moje žena by mohla dělat, ty vole, úplně v pohodě, doufám, že mě slyšíte. Moje žena by mohla dělat úplně v pohodě rozhodčího, protože všechny ty výsledky, které jsou, tak ona odhaduje na 100%. No, občas se sekne, ale jinak jako fakt na 99% odhadne všechny výsledky umístění, je fakt hustá. Jako. Takže tak. Takže já jdu jíst a uvidíme se za chvíli při zahřívačce. Užij si to, natřím to, vůbec nevěděj, co jsi zač. S 12 David Rieger. Přichází David Rieger.
How can life be what you want it to be? You're frozen when your heart's not open. For the victory lap though. Whoa, whoa. They ain't never seen nothing like this before. Lit the room when I came through the front door. Ask me if I should overcome, what for? Train in the trees, please pardon my sycamore. Touch burning sands, cross lands and stormy shore seasons in the year, yeah. Ain't no channel for champions and chain no fear. Yup, the champ is here, switch gears. We keeping haters in the rear. Z 9 závodníků rozhodčí vybrali pouze 6. Ale rozumím teď tomu módu PCA, že vás nechávají na pódiu všech 9, aby do poslední chvíle jste byli v nejistotě, který z vás to může být. Jedeme 6. místo. Startovní číslo 12 za Vitrýgra. Tears and my goal so near. I see my victory so clear. I see my victory so clear. And today we break through. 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 And today. I když to vypadá jako druhý místo, tak je to místo 6. Vlastně jsem OK s tím, jo, jakoby já jsem v pátek měl prostě teploty, ležel jsem v posteli a byl jsem na Paralenu a na ibuprofenu a myslel jsem si, že tenhle ten víkend jediný, co se stane, takže budu jenom jíst a nic jiného dělat. Nicméně dopadlo to takhle, já jsem si to opravdu extrémně užil, bavilo mě to, byla tady moje manželka, která mě podporovala, byl tady Anton. A vlastně jsem v nenaturální federaci byl 6. Takže když to vezmeme takhle jako naturál, je to poměrně úspěch. Samozřejmě kam se pořád posouvat a doufám, že příště to zase bude lepší. Kdy kupujeme se trošičku najíst, protože za 3 týdny máme další soutěž a vezmeme vás sebou už jenom bez hudby, jenom si to se mnou můžete užít
toho jídla moc nebude, ale i tak si to užít můžete. Děkuju za zkouknutí, mějte se. I know it's lonely at the top, but that's not by speculation. But the position that I got, I climbed too high to fall, way too hard to drop.